máme možnost vyhrát druhou světovou válku. Heil Hitler! Dáme vůdci vodíkovou bombu. Patriku, chceš mě znervóznit? To bych snad ani nedokázal, Shirley. Pilulky proti stárnutí taky nechcete. Patří? A jak se vůbec dostaneme do minulosti? Popravdě řečeno, Shirley, nemám tušení. Řekl bych, že je to starost té firmy. Vážení, jsme v roce 1944, venku zuří válka. Buďte na sebe opatrní, ať nepřijede k úrazu. Armády nebývají galantní. Zvláště, když vidí takovéhle fešandy. Co si to dovolujete? Jak to přinesli? Je, Patriku, je to Hitler? No je to Hitler. Až tohle budu vypravovat u nás v Chicagu. Pati, musíš mě s nimi fotografovat. Co kdybyste mě dal takhle ruku kolem ramen? Je to můj kufřík. Co si to dovolujete? Shirley! Jan chudák. Udusil se rohlíkem. Tento mladý muž jsem já. Co?